Takže nové video z Kalby. Hello. To vole, to je tlačítko na airbag, vole to. Benie, chceš vidět, jak jednoduše dá upnout štěstí čtyř lístku? Tady bude to tak. Hadu! Jo, a dál je prděl. A já jí prděl. Ty se neotáčej. Ahoj, a kurva! Ušeď, ušeď, ušeď. Ušeď, dělej, tři, dva, dva. We are complete. Here we are in our crib. Tak jsem dal, vole, Martin tu masku, ale kterou si měl zjistit. Zblízka vypadáš ještě už svišta. Why are we still here? The man is killing us, man! Vy to už ani nedrží. Kam je to tak rozbitý, vole? Kam? To je úplně jako... Joink! Čekaj, jak to musíš chytnout a... Mrdat, vole, jako malý jak... Dobrý den, jdeme tam, kam medvěd sral. A vyrašilo tam? Devět skal. A tady teče ty sračky. Já to nenatáčím na drobu, to natáčím na píču. Tady na téhle skále, jak jsme tady my, tak tady kempí 820, ale když se pojáš tamhle, vole, tamhle pod tu skálu, tak tam kempí 420. Hej, co je? Ty vole, žádný cyberpunk, proti tomu je cyberpunk hovno. Fatality. Jak vám neúčasné úplně vrt. Jak mám furt ten telefon v ruce píče. Jak Bibli oddanej svému náboženství, vole, elektronika 21. století. A Hans pak jenom, to je dobrý pití. Dobrá houska, vole. Just to bring it on,
Nani? Omae wa mou shindeiru. 9 z 10, kámo, lepší video jsem neviděl.